Takže čau lidi, tady Vožis a dneska se projedeme po mém světě s tohle krásnou 810, tak můžeme jít na to. Tak já si otevřu garáž, sednu do 810, odbrzdíme a můžeme jet. Tak. Už jsme vyjeli z garáže, takhle garáž zavřeme, aby nám tam nechodili bezděláci. Tak. Tam ještě den. Tak. Tady máme točnu, tam máme stanu kolej, jak jste mohli vidět. Tady, když si jdeme takhle dolů, tak tady probíhá vždycky kontrola podvozku, tady se to nějak bukuje, tam taky a tam taky, hustý. No takže tady takhle probíhá vždycky kontrola podvozku. Tak. A jdeme dál. Tak v depo je 10. Tady můžeme 10 km/h, tady už můžeme jet pak 50. Až budeme celý vlak zatím. Tak, už můžeme jet 50. Takže to rozjedeme na 50. Tady už mám rozestavenou nějakou kolej, ale ještě to není úplně hotový. Tak, můžeme jet dál. Tak a teď jsme na zastávce s názvem Planina. Tak. Kdybyste mi chtěli nějak poradit, nebo abych tady něco dostavil, tak mi napište do komentářů. No a teď budeme pokračovat tam, směrem tam, do zastávky s názvem Břízov. Tak jo, odpískám to ještě. Já jsem to neodpískal, teď můžeme jít maximální rychlostí 80 km/h. Tady se to načítá pomalu, nebo tak ne. Dobrá tedy. Tak, já se je napiju. Tak a už budeme pomalu brzdit tady na 20, která tady je, protože tady jsou ty nejmenší zatáčky vlastně, tak aby ten vlak nevykolejil, tak pro jistotu tady je ta 20. No. Takže to je 20 vlastně. A už se blížíme do Břízova. Tak.
Tak a tady už jsme v Břízově. Tak. Už jsme to tady vyjeli. Tak zastavíme. Zabrzdíme. A počkáme chvíli. Tak, odpískáme. Můžeme jet. Takže tady už máme 50. Tak to rozjedeme na těch 50. Tak 49. Tady vpravo bych takový překvapko. Tady to, když budete chtít, tak na streamu nebo z toho pak udělám video. Takže tak. A už se blížíme do Dolního Břízova. Tak. Teď momentálně jsme v Dolním Břízově. Tady to pak upravíme. Tak, tady se vždycky přestupuje na rychlík. Tady jsou takhle závory. Vlastně ten rychlík pak pokračuje tudy až tam. To si můžeme ukázat v dalším videu, když budete chtít. A jedeme. Tak. A jedeme. Takže vlastně můžeme 50 tady. Tak tady máme dneska první tunel. Tady nám vede do stanice Nadmořská, jmenuje se Nadmořská, protože protože je nad mořem. No, tady byla stovka tam. Tak. Jenom stovkou. Tady je další tunel. Tak, hezky to prosvištíme. Jinak tady je 80. Teda tady je stovka, protože o víkendu tady jezdí rakve. A nevím, kdy budu tohle video vydávat. Natáčím ho v pátek, takže asi v sobotu vyjde. Nebo v neděli. Takže až tohle video vyjde, tak tady by tady měli jezdit rakve. To je takhle dlouhý tunel, až vlastně do stanice Nadmořská. Tak brzdíme. Tak. A tohle by bylo asi z dnešního videa všechno. Projeli jsme si celou lokálku.